Ahoj, já jsem Adam a vítej u tohoto týdenního reportu. S tím, že jenom taková krátká zpráva, kdo neví, co se děje, stačí, když se podíváte na předchozí dvě videa, jedno je krátký, jedno je dlouhý, obě jsou v podstatě, v obou je ta pointa, jenom jedno je prostě víc rozvinutý, kdyby vás to třeba náhodou zajímalo. V jednoduchosti chci zhubnout pomalu a pokud nezhubnu, tak mě to bude stát 20-30 tisíc. Jednoduchý. Takže v podstatě tady máme vlastně report, je to takový první týden od toho, co jsem začal točit, s tím, že já už hubnu 3 měsíce, ale už jsem začínal mít trošku jako takový, začal jsem dostávat takový krize, začal to ke konci toho 3. měsíce a z toho důvodu jsem vlastně i začal natáčet tyto videa, protože čím víc lidí to uvidí, i kdyby to bylo třeba 50 lidí, tak já doufám, že mě to bude víc motivovat. Je to smutný, ale takhle je to prostě nastavený a snad mi to i nějak pomůže, jo, takže tady vám dneska vlastně řeknu, co se dělo tady ten minulý týden v rámci toho, jak jsem se posunul v tom hubnutí. Začal bych asi jídlem, kde jsem se jakoby rozhodl, že chci mít alespoň 80% jídla, které musím zpracovat já, které budu jíst, a 20%, které zpracuje někdo jiný. S tím, že bylo to nějakých 83%, těsně jsem to trefil, takže to bylo za mě v pohodě. Musel jsem trošku snížit kalorie tento týden a to je z toho důvodu, že jsem si potřeboval dát odpočinek. Protože vlastně velká většina mého hubnutí je přes kroky. Jo, protože já jsem těžkej, mě stačí chodit a mě to docela i baví. Já většinou chodím třeba 2 hodiny denně a potřebuji aspoň nějakých těch 13 000 kroků oproti těm 3, co jsem měl předtím, než jsem začal hubnout. A tentokrát jsem si to snížil v podstatě více jak na polovinu. A to je z toho důvodu, že jsem se asi měsíc a půl rozhodl, že wow, super, začal jsem hubnout. Tak víte co, mohl bych začít zkusit i nějaký sport, kdy jsme v práci měli nějaký takový turnaj, vlastně fotbalovej. A já, i když jsem už v té době měl docela slušný progres a myslel jsem si, jaký jsem sportovec, tak jsem si neuvědomil, že jsem pořád tlustý prase. A v té změti toho adrenalinu, kdy tam bylo plno lidí a dívalo se na to, tak jsem se pokusil sprintovat za tím balónem. No a ten sprint trval asi 2 kroky a ten první krok mě odrovnal lítko pravý, kdy jsem si ho asi jako seriózně natáhl, protože později asi 3 dny později potom, když jsem si to lítko protahoval, tak se mi tam ukázala takováhle modřina, jo, takže jsem si tam asi musel něco fakt jako pěkně natáhnout. Pak jsem prostě začal dělat kroky. Jo. Měsíc jsem dělal kroky, každý den 13 až 20 tisíc kroků, protože jsem si říkal, to rozchodím, no ale jelikož už je mi 32 roku, tak jsem to nerozchodil a proto jsem si hlavně dal tady tenhle ten jakoby klídeček, který ze začátku nešel moc jakoby udělat, protože první 2 dny jsem udělal 8 tisíc kroků bez toho, abych chtěl. Ale nakonec jsem se to trošku jakoby uklidnil s tím, že jakoby lítka jsem ani necvičil, takže z toho důvodu jsem si to takhle snížil, ty kroky, ten týden. Myslím si, že to bylo úspěšný, protože to lítko mě bolí už jenom trošku linku, asi tak 80% nějak předtím, takže doufejme, že to trošku jakoby rozhýbu. Zase od zítřka začnu dělat normální kroky, takže na to se už i docela těším, protože byl to fakt jako depresivní, jako ty kroky najednou nedělat, protože 3 měsíce prostě krokujete, baví vás to a vidíte nějaký výsledky a najednou prostě sednu se nejležet a koukat na Netflix. No je, já jsem to přežil. Takže to bylo dobrý. S tím, že jídlo jsme teda řešili, kroky jsme taky řešili. V posilovně jsem byl tento týden jenom 2x, chtěl bych chodit 3x až 4x. Tím, že to 2x jako ten po třetí, já jsem v polovině týdne ještě jak na svinu chytil asi nějakou lehkou chřipku, takže jsem mi nechtěl na ten třetí jít, to bylo taky takový blbý, ale nakonec jsem zjistil, že to fakt asi byl nějaký jako zkrat v mozku a teďka už jsem dobrý, jo, takže snad musím zaklepat, jestli jsem měl nějaký mini covid nebo něco takového, fakt nevím, jo, ale měl jsem prostě zacpaný nos asi na 2 dny a bolela mě hlava. Ještě jsem do toho vlastně, já každou středu chodím volejbal, snažím se, takže byl volejbal, takže to byla taky taková aktivita, takže to bylo taky dobrý. A teď se vlastně dostaneme k váze. Jo, váha, na to, že jsem v podstatě nic nedělal, tak spadla docela brutálně, o nějakých 1,2 kg, teďka jsme teda na nějakých 117,6, což je za mě špatně, protože jsem nic nedělal. A
Jedl jsem málo, jo, takže jako zhubil jsem moc, jo. Podle hodinek jsem zhubil docela hodně svalů. Není to směrodatný tady tohleto, tuk jsem teda přibral, to vám tady ukážu. Ale i tak bych to jakoby chtěl mít, že chci si to prostě měřit jednou týdně, zajímalo by mě, jak ty hodinky fungujou. Jo. I když je fakt možné, že jsem třeba ty svaly ztratil, jo, což je ještě depresivnější, protože jsem, ale bylo to prostě odpočinkový týden. Jo, takže tohle to fakt neřeším, řeším jakoby výsledky za nějaký třeba 3 měsíce a za poslední 3 měsíce mám výsledky pěkný, to vám můžu ukázat jakoby tady, nebo možná tady, nejsem jistý, kde to bude. Takže tak, tohle byl ten můj jakoby minulej týden, nevím, co mě tak ještě tak může napadnout, co tam bylo tak jako zajímavého. Byla to nuda, prostě jsem pracoval a trošku jsem posiloval a hlavně jsem odpočíval. Ten příští týden snad bude trošku lepší. Takže děkuju, že jste sledovali tento, jestli jste se dostali až semka, tak děkuju, že jste se na to podívali. Já se s váma asi uvidím zase za týden, nebo uvidíme, jestli mě třeba napadne nějaký video, ale spíš asi za ten týden. Tak jo, tak se mějte hezky a držte se.